na trhu je spousty vosků. Věřím, že Slix považujete za lídra, kterým opravdu je. Je to celosvětová jednička, používají suverénně nejvíc profesionálních týmů ve světovém poháru. A teď jak vlastně ten systém Cranova funguje? Je úplně jednoduchý. Je to postaveno na základních hydrokarbonových voscích, hydrokarbony s skeletních parafínů, a do těch se potom přidávají různá aditiva. Nejčastější aditivem je fluor, takže máme potom low-fluorové vosky, high-fluorové vosky. Do těch se potom přidává další aditivum, které se používá na špinavý sníh, a pak máme ty 100% fluorokarbonové prášky. A je velmi důležité, aby se tahle ta hierarchie, aby se dodržovala. Aby potom ty vosky správně fungovaly, tedy že správně jeli, tak je nutné na sebe navazovat. Takže určitě víte, že není možné aplikovat prášek na hydrokarbon. Protože z chemického složení, z té podstaty, nedojde k žádné vazbě chemické. Protože hydrokarbon je pouze hydrokarbon a čistý fluorkarbon má úplně jiné chemické složení. Se ta skládačka do sebe nezapadne. Proto je nutné vždy postupovat, ale zároveň fluorkarbon není schopen spojit pouze s molekulou skluznice. Tam je potřeba nějaký převodní můstek. Proto není možné dát prášek rovnou na skluznici, aniž bychom ji předtím namazali LF-kem, ideálně HF-kem. A potom samozřejmě jde o to, jak pevnou vazbu vytvoříme. Protože pokud použiji low-fluorový vosk a na něj prášek, tak ta vazba nebude tak silná, protože těch stejných molekul není tolik. Jako když použijí high-fluorový prášek, kde toho fluorkarbonu je víc, a to spojení je větší. Takže potom vám ten vosk funguje daleko déle. Což možná u závodu na 15, 20, až 25 km není takový problém, ale když se potom jezdí další závody, tak to samozřejmě hraje poměrně velkou výraznou roli. To je jenom hydrokarbonové vosky fungují dobře na suchých snězích při nízké relativní vlhkosti vzduchu. Tam lze použít i jako závodní vosky. Čím je ale vlhkost vzduchu a vlhkost sněhu vyšší, tak tím více fluoru je potřeba k tomu, aby lyže jela optimálně. Protože jak víte, tak vlastně lyžujeme nikoliv po sněhu, ale po tenoučké vrstvě vody. A fluor odpuzuje vodu. Plné vlastně nečistot a špíny z broušení se dělá struktura. Takže to první, co by se s lyžemi mělo udělat, je to, že se očistí a zbaví se těch mikrochloubků, které zbydou ve skluznici po broušení s tím kamenem. Jak jsem říkal, odstranit ty mikrochloubky, mikroosny, které ve skluznici zůstaly. Ten proces začíná tím, že se ta lyže celá očistí, ale je potřeba použít čistič fluorových vosků. Ne ten červený. Tohle to pouze na stoupací vosky. Tohle to na sklůzné zóny. No, protože ten čistič černý fluorových vosků, on ze skluznice nevysušuje. Naopak působí jako takový kondicionér. On ji omlazuje, vyživuje. To jak z vlasy, co? Ale tak no. Navíc potom umožní to, že se skluzný vosk nasaje hloub a rovnoměrně se rozdistribuje ve skluznici. Takže ta lyže potom líp jede. A dlouhodobým používáním se ty lyže zrychlují. Což je fakt, který vám potvrdí úplně každý. No, takže nejdřív, nejdřív se ta lyže vykartáčuje, buď ocelovým kartáčem T179, což je hrubý ocelový kartáč, anebo stejný efekt musí mít a měl by mít tenhle ten bronzový kartáč. Rozdíl mezi nimi je, tenhle ten má větší průměr těch štětin, tenhle ten má menší, tam je trošku rozdíl v tom, jak působí, jak agresivní jsou ke struktuře, ale když se s nimi pracuje opatrně, tak to má, ten výsledek musí být stejný.
S tímhle děme trochu příjemnější práce jako pocitová. Tak. Nanesu čistič orových vosků. Teď ještě se si můžeme vyřít nějaký potom vezmu tenhle bílý silonový kartáč. On je úplně ideální, když si třeba vyčleníte jeden ten kartáč, to je 161, jenom na čištění těch skuzných zón. A oběma směry ten čistič do skuznice zapracujete. Když ho nezbalil. Nevím. A pak jenom na tu lyži otřít. No a vidíte, že ta skluznice je prostě špinavá. A to samé se vám stane, když budete jezdit, když budete normálně používat. Protože v tom sněhu, až to není vidět, tak je tam spousta nečisto. No, prostě prach z ovzduší, to všechno potom padá na sníh, vlastně ten sníh už padá špinavý. A všechno se to natahuje do skluznice. A potom to zabírá ve skluznici místo pro vosk. Vůbec tak by mělo. Takže tohle to se dělá v podstatě po každém ježdění, nebo mělo by se to dělat. Takže tak, když jsou ty lyže nové, ale potom i po každém použití. Tak, teď tu lyže necháme chviličku uschnout. On se na ní vytvoří takový šedivý film, ale není to, ta skluznice není vysušená. Ale to uvidíte, až to potom tu lyže znovu vykartáčou, tak bude krásně lesklá černá. Což by, kdyby jsme to vzali tímhle čističem, tak ani po vykartáčování by ta skluznice nebyla lesklá a černá. No, není bohužel možný uspěchat, protože to není možný uspěchat. Když bych teďka začal aplikovat skluzný vosk, tak se mi vůbec nevsaje. On se prostě bude rozpouštět a krátka to nejde. To se úplně, tam jsou takový mastný voká na tom je potřeba počkat. Je možný tenhle ten čistič používat třeba i na sprintech. Jo, když třeba jako se výrazně změní počasí a vy potřebujete jakoby rychle teda změnit mázu, tak to jenom lehce stříknout, to je ten čistič právě buď tomu tom hromadném balení nebo ve spreji, tak to je jenom přestříkat tím sprejem, nechat rychle zaschnout a dát tam novej topping. No, to dělá se to. Tak to první, co udělám, je, že nejdřív nanesu jednu vrstvu nějakého měkkého vosku, aby se ta skluznice trochu saturovala. Protože potom budu nanášet vosk tvrdší, zároveň na vyšší teplotu, tak abych si tu lyži hnedka nespálil. Tak je docela fajn, když jste lyžičkou... Už jde jenom nový lyži. Už jde nových lyži. Teď se bavíme o nových lyžích, no. Protože ono jakoby tam, když já bych teďka, ono je potřeba, jak říkám, dostat z té lyže mikroostny. To udělám tak, že si na ně, že si zažehlím studený vosk, tím, že ho strhnu, to mě jakoby trhne ven. Potom na studené lyže se používá ještě ten bílý žvíbrtek, který jde dokonale do strany. A to se používá jenom u studených lyží. U teplých lyží to dělat nebudu, takže tam bych se jakoby tu skluznici zbytečně moc, řeknu, nadrážkoval. Což není žádoucí, protože by mi tam pak změnila voda do struktury. Takže jenom u studených lyží se to dělá tímhle, u teplých se to dělá jenom tím novým poskem. A kdybych ho zažehlil hnedka, prostě nastudoval na 140 stupňů, tak si můžu tu skluznici poškodit. Takže prostě tam nic není. Dáme jenom kousku. Ostatně se dává. Tak, zažehlování. Co důležité je žehlit jedním tahem a relativně rychle. Protože určitě víte, že skluznice se taví na 180 stupňů, ale může, jako poškozuje se už při 130 stupňů. Že kdybych to držel na 130 stupňů, tak si prostě zničím, musí spálit. Ale když se mi to dobře rozřehlilo, tak se to přijde ještě jedno, tak to na špačně.
máme, takže jeden takový tak úplně to stačí. Když se právě zbytečně hodně prohřívá, tak akorát si vyšlete riziko toho, že se ta liže spálí. Tak, mám jednu vestvu. Nechám vychladnout, strhnu, vykartáčuju. Pokud to nebude úplně dokonalý, tak mi to promiňte. Ale já myslím, že pro... No, jak ten vosk je ještě teplý, tak se to hrozně maže, no. Jaká je teda ideální teplota nechat? Při pokojový teplotě prostě nechat zatuhnout, ono to je zhruba 10 minut. No. Ale jako hrozná chyba taky dávat třeba ten studený vosk vymrznout, to se prostě nedělá. Nechává se vymrznout tuhej vosk, abyste mohli vrstvit, aby se vám zase ty vosky nemazaly. Ale skluzný vosk je potřeba, aby se naopak napil co nejhloubš do skluznice, takže vy když ho zahřejete, ještě k tomu jsme si řekli, že musíte jezdit poměrně rychle, že jo? Takže tak dobře, on se nasaje, když hráte do -5, tak se zatáhne, zatvrdne a nikam se nevsaje. Tak. Teď tedy nanesu tuhý vosk a tvrdý vosk, nějakou šestku, asi ideální, protože s tou si ještě jakž takž pracuje, čtyřka je už jako, je to šestka na to ideální. Tady není nutný, aby se ten vosk dostával nějak hluboko, a nemusí být ani moc, je to asi jenom tak nějak, aby se úplně ta... Není jako důležitější, tady jde o to, aby se tam nachytal ten chloupek, který já potom strhnu. Mě tam nepotřebuji dostávat ten vosk nějak hluboko. Takže si dát Honzo ten CH-čkový prášek třeba místo toho? Ale zase on je jakoby hodně studený. Jako to už je, s tou šestkou se pracuje nejvíc tady u toho. Je to zbytečný, je zbytečný dávat i čtyřku. Když teda k tomu je podmínka, aby se ty leže nezničily, že jo? Ale jako rozjíždět je. Promazávat měkkýma voskama, i když to třeba nebude úplně jakoby ideální, nebude to ten vosk, který by se mohl půjít, a tam jde o to, tu leži opravdu prosytit. Dostat do co nejvíc vosku. To si může, ono se to třeba, když se tomu pomáhalo hotboxem, teď jako už přišli na to, že daleko líp funguje a zažehování na trochu vyšší teplotu, je třeba tu CH8 nebo LF8 nezažehovat na 120, ale na 125 stupňů, jo, a tím se jakoby to prosetí daleko víc. A je možný, tenhle ten proces se může opakovat čím víc, tím líp, jo, protože tam prostě se ta liže prosetí. Tak. Takže to je to takovej, je to poměrně důležitý, tenhle ten začátek. A nejenom u běžek, i u přezdek, u snowboardu, u všeho, to je prostě to, co tý liže dáte na začátku. Tím i vy výrazně ovlivníte její rychlost. A ten proces, jak to provedete, je odpovědně. Nemáte zničený liže, ale tímhle tím jí dáte prostě něco extra. To jsou právě ty rozdíly. Vyhodí. Ono se s tou liží, není to byla zničená, ale takhle může být rychlejší, že jo? Takhle vám bude díl sloužit. Já vím, to je právě proč tady jsem, že jo? Protože vím, že tohle to dělá málo kdo, ale třeba ty norové, nebo ať už jsou to
srixáci nebo mazusáci, ty to prostě dělají s každou užití rád, kterou dostanou novou. A to je, je to první věc, která když se přivezou, já myslím, že by to mohlo určitě Ondra nebo Eva to můžou potvrdit, že když se dostanou nový lyže, tak je to první, co si na udělají. Prostě se očistějí a promastějí. To je jakoby... To je nějaký speciální nebo to je? To je Fibertex, Fiberlen. Je to speciální papírek, vidíte, jak je pórovitej. Což je hrozně důležitý, protože když kartáčujete, tak oni se do něj nádherně, on se absorbuje ty jemné částečky. A rozdíl od toho letního papíru, který, když si vykartáčujete lyže, dostanete z ní prostě tu špínu, tu špatný, tak vezmete toaletní papír a takhle to tam celý zase zamáznete. Protože ten papír to prostě do sebe nedostane. No, takže jako opravdu to má smysl, když je to antiestetický, tak je to snižuje jako povrchový napětí té lyže, ale nejdůležitější funkce je ta, že opravdu vám to krásně absorbuje ty drobný, ten drobný štětin. No, takže jako není dobrý zaměňovat toaletní papír. Za tohle to ani jedním směrem. Je to pórovitý, tak bacha na to. A dá se to nějak dobře nahradit? No, my jsme hrozně vynalézavý národ v tom, jakoby jak si vymyslet nějakou náhradu. Je to podobné jako s tím, že když se teda řeknu, tak si dám, mám si dát dvě lžičky, dám si radši jenom jednu a pak si dám víc. Tohle to je stejný, jakoby všechny ty produkty, které má Svix, tak jsou testované. Speciálně na běžecký nebo sjezdový lyžování. Takže to není tak, že by se třeba čistič. Jasně, mohl bych vzít benzín, že jo? A vyčistit tu skluznici benzínem. Rád, že si tu skluznici zničím. Podobně je to s tím fíbrem, nebo s tím letím. Jako jasně, můžete si koupit normálně, jo, pro domácí potřeba, nebo prostě takovýhle leštící papír. Rád je dost pravděpodobný, že si koupíte takovou hrubost, s kterou tu skluznici prostě zničíte. A to je právě to, že ano, Svix má dodavatele 3M, ale s tím dodavatelem 3M on testoval, který ty hrubosti se dají použít na lyže. A třeba 3M pro ně prostě vyvinulo speciální hrubost, kterou normálně nekoupíte, podobně s tím papírem. No jasně, mají to i ostatní výrobci lyžařských potřeb, ale nenahradíte toaletním papírem ani gázou, ani nějakým hadříkem. Jo, hadr možná tak ještě na smývání z těch stoupacích vosků, ale nenahradíte tím čištění těch skluzných zón. Tak. A fakt to je jedno, sjezdovky, snowboardky, vlastně to je pořád stejný. Že? Ta sluznice je na všem stejná. Je stejný. Nebo jako tam není rozdíl. Na závodních ani rozdíl. Jo, potom třeba v rekreačních oni se na snowboardy a na sjezdovky dávají daleko horší materiály, než na běžky, všeobecně. Ale ta sluznice je furt stejná. Používají se i stejný osky. Jediný rozdíl je třeba v tom, že se na sjezdovky nebo na snowboardy dávají trošku tvrdší osky, protože jsou tam větší rychlosti, větší tlaky, takže se to používá trošku jinak. Jakoby na stejný třeba teploty. Ale tohle to je základ. Máme novou lyži. Bezpodmínečně nutný mít kvalitní žehličku. Když to nebude, jasně, 74 úplně stačí, ale je potřeba mít prostě voskovací žehličku, na který je možný nastavit stupně. Jako žehličky po babičkách a po maminkách, úplně to nejhorší, co může být, to je nejlepší cesta k tomu si ty lyže úplně zničit. A nejenom lyže, ale i ty vosky. Protože když se ty vosky zažehlujou na jinou teplotu, tak buď to se nerozstavějí, což je ještě dobrý, anebo se přepálejí. Čím ztratí veškeré skluzní vlastnosti, které mají. Takže vy si koupíte drahý vosk, který má nějaké skluzní vlastnosti. Zahrujte ho místo 120 na 160. No a takhle se z toho začne čoudit, že jo, jak kdyby se to vyhodili. Úplně zbytečný, úplně prostě hrozný plejtlání. Jsou kartáče, který se používá jako první po voskování, po stržení vosku, pak druhý. A pak jsou kartáče na prášky. A ono těch kartáčů vypráváme není potřeba moc, potřebujete ocelovej nebo bronzový, prostě nějaký kovový, který se používá jako první.
potom druhý nylonovej, buď to takovýhle modrý, nebo jsou univerzálnější právě ten bílý nylon. To je všechno, co potřebujete pro aplikaci. A pro aplikaci tuhých vosků v zásadě potřebujete, tuhých zkuzných vosků potřebujete dva kandáče. Nic víc, není potřeba to kompletovat. Prostě stažím lyži, vezmu tenhle ten kartáč, trošku si ty poly otevřu, že jo? Pár tahů. Kuličky je lepší než kapky. Každý má něco, co mu vyhovuje. Je to úplně jedno, jakoby každý má prostě jinou techniku. Jediný, co je dobrý využívat toho, že ty jehličky jsou takhle zkosený. Takže s nima vlastně couvá. No, protože vám to nataví ten vosk. Prostě vám to ulehčí práci, protože když budete takhle pojedete dopředu, a budete žehlit nějaký to dejo, tak se na tam akorát takhle valí, že jo, ten, no. Tak to je, ale ty jehličky to mají, nebo aspoň zvyksový to mají, takhle zkosený. A směrný teda jsou úplně jedno, jestli je to očkyčky, tam, se. Užehlení je to boost, tam jde o to, aby se vždycky kartáčovalo ve směru skluzu, protože tím si se vlastně rovnáte ty chlupy, skluznici. Ono je jedno, jak to strhnete, jestli budete strhávat sem nebo sem, protože to jedete jenom, jakoby to je hrubá práce, to je všechno na povrchu. To, kde se dostanete do hloubky a kde zasáhnete do struktury i kartáčem. Tak, když se teda dělají závodní, nebo vosky na závodní den, dobře, já jsem tam teďka jsem dal LF6. No, a jako jenom vrství se ty vosky nebo se nevrství. Vrstvíte, máte dojem, že třeba když aby vám ten vosk udělal díl, tak navrstvíte, že vkáte prostě vrstvy, stejně jako s tuhým voskem. Stáhnu to a potom dávám další. No, a co je jakoby účelem toho, že dáváte třeba dvě stejný, že dáte třeba HF7, HF8. Tak co jste říkal, že se to, ty vosky se líp chytnou? No, oni jenom jakoby potřeba si představit to, že oni se nenavrstvějí. Oni neudělají dvě vrstvy, to udělají stoupací vosky, oni se takhle jako smíchají, oni se slejou, oni se provážou. Že já třeba tím, že nejdřív dám LF4, která je tvrdá, tak ona mi jakoby zlepší spojení potom s tím HF-kem. Jo, ale není to tak, že bych dal HF4, nebo LF4 a na to dal třeba HF8 a že by mi to udělalo jednu vrstu takovou a druhou takovou. Protože se mi to spojí, takže potom ten vosk funguje díl, nic se sjíždí. Fajn mít ostrou škrabku, ne jako já. Protože když ta škrabka není ostrá, tak máte tendenci jakoby na to trochu tlačit, čímž si zahlazujete strukturu. Což potom měli, nebo tak je dobrý dodržovat takhle ten směr, že tenhle kartáč je zkosený. Když bych ho vzal takhle, proti srsti, tak si to krásně poškrábu. Dobrý. A teď by se dal aplikovat prášek. Už máme. Furt je to stejný, jo? Tohle to je, děláte pořád stejně. Ale dělejte to takhle. To použijte tak, jak se má. To znamená relativně hodně, anebo radši nepoužijte vůbec, ať se ty lyže nezničíte. Jo, a to teda platí i pro klub. Nebo pro oddíl. Takže to je jako, to je rada prostě, kterou nám říkali ve Swixu. Radši prostě to nepoužívejte, když to nechcete použít, tak jak se to má používat. Akorát se zničíte lyže, tak ničemu. No, takže prášek. Tak okolik procentuálně pomůže lyži ten prášek? Vomoc. A je potřeba ten prášek, když tak je potřeba dávat na HF, protože jak říkám, po několika zvyšuje se tím. No,
provázanost. Provázanost, to, jak dlouho ten prášek bude fungovat. Nemíříš třeba, že tohle to je to, jak to ukazují v českých podmínkách. Na hraně. Protože vím, že jsou ty prášky prostě drahý jak blázen. Ale Norto má tuhletu pixlu na daleko kratší dobu. Ten Nor si Petr půjna. Nesype pořádně. Tak teď si běžet Nor, jo? Ale ono je to jakoby, ono to má svůj důvod, jo. Takže ten vosk, jednak ho chcete dostat do skuznice, ale jednak vám tu skuznici ochraňuje před žehličkou, která je rozpálená. V tomhle případě na 160 stupňů, ale jsou prášky, které se zahřívají třeba na 180, že jo? A skluznice se taví při 180 a vydrží 130, než se spálí. Takže vy, jakmile se dotknete tou žehličkou nechráněný skluznice, tak jako si můžete být jistý, že na tu vysokou teplotu si spálíte, že jo? To je ten důvod, proč říkají, buď ten prášek použijte, ale použijte ho tak, jak se má použít. Jinak si to že prostě zničíte. Jako mělo by se zažehlovat dobře v větratelných prostorách. Není to kvůli tomu, že je ten vosk, když se zažehlí, toxický. Toxický ten flor je při 300 stupních. Jakmile přesáhne 300 stupňů, tak opravdu je toxický. Ale což, když se zažehluje, když by se hodil do vosku, tak je to průšvih. Když se zažehlí želičkou, tak jediný, co z toho vznikne, je spousta dýmu. A to je právě to, co jakoby je na tom škodlivý nebo nebezpečný, proč by se mělo větrat. Je to prostě, když byste byli zavřený v hodně prašném prostředí. No, takže na stavbě se taky, že když se bourá, tak máte roušku, je to podobný. Když dáte hodně páru, tak bude to větrat, anebo si vzít masku. Žehlí se vždycky každá strana žlábku zvlášť. Je hrozně důležité dodržet tu teplotu a přesnou teplotu. Takže na prášky už jako to opravdu chce digitální žehličku. Každá třeba 10 stupňů víc znamená rozdíl v rychlosti nebo výkonnosti toho vosku. A tenhle prášek plus 10, vlastně dvakrát se zažehluje jenom 78, jenom superce. A všechny ostatní prášky se žehlejí jednou. Takže zažehlejí se rychle. Jo? Už mám. Takhle by to, takhle to přesně by to mělo vypadat. Takhle se vám prostě a je to opravdu to, jako to zahalení je rychlý, ale vy na této teplotu musíte pracovat. Takhle by ta liže měla vypadat, ten prášek. Strhnul škrabkou, vykartáčoval, nejdřív druhým nylonovým kartáčem, potom tímhle koncovýma šetinama a pak jedným modrým nylonem. Představme si, že to je supercera, takže tam je ten postup jiný. Tam se zajehluje ještě jedno. Jo. Takže jako můžete to klidně nechat přes noc. Jako třeba si jezdaři to tak dělají. No úplně v pohodě, jako nic se nestane, vůbec nic se nestane, ono stačí, takhle když se dělá ta druhá vrstva, tak stačí nějakých 5 minut to nechat, ale potom tu druhou zažehlenou, klidně se to může nechat až do rána, nebo takhle se to nechává klidně až do rána, když máte ráno čas, úplně v pohodě, jako je to běžná praxe. Teďka vám tu nejčernej nylon, no. A je teda potřeba mít na ty prášky, potřebujete tu nejčernej nylon a buď to kančí štětiny nebo koňský žíně. Končí štětiny jsou asi trochu jako lepší nebo teďka poslední dvou oblíbenější. Teďka se to naruším a úplně to samé.
nějaký blbej gej. Ještě není zima úplně. K tomu zase dostanu. No, takhle to potom vypadá. Ta slunce nemáš černa teda, potom nebo že tady jako máš, musíš být to prostě. No ono tady už jakoby to je tím. Už je moc, jak říkaj. No, jako není to moc, ono potom, když to zažijí po druhý, tak už to takhle vypadá. No, ono když to, ta první vrstva vypadá trochu jinak, když to zažijí po druhý. Navíc, ale to není úplně prášek, který by se musel žehlit dvakrát. Ale normálně, že jenom prášek, že to nesmí, jako do zčernání to nemá být. Ne? Ono je tam, většinou je tam málo. Jo. Strhnu, potom jako první kartáčko užiju ten tuhej černý nylon. Můžete tu větší vrstvu ještě vykartáčovanou vzít jednou krabkou, ono se vám to potom za zkuznice. Tak, a teďka kančí štětiny. Je docela dobrý, když už jsme v tom, jako že už dáme prášky, tak není špatný mít aspoň ten jeden modrý nylonový kartáč jenom na prášky. Ten není prostě zadělaný od dalších mozků. No a tady už se s tím můžete jako vyhrát. Tudy, že není možný překartáčovat, takže jde. Tady lze leštit, jako by to byla silnová ponožka. Akorát, že tady to funguje trochu líp než ta silnová ponožka. Protože to má právě ty štětiny, které se kam trošku dostanou. No. Toto. Teď už stačí jenom vyříznout strukturu. Někde před a ještě pak to dodělá. No, na ta struktura. A vlastně funguje tak, že se dopíl, že jenom vytlačí. A když se potom ta sklouznice zahřeje, tak jakoby ona se vyrovnává. Takže když potom tu vytlačenou sklouznici, vytlačenou strukturu, když ani zažehlíte vosk, sklouznice zahřejete, vykartáčujete, tak ona vám postupně zmizí. Takže vy, když ji uděláte před práškem a pak ji zahřejete tu sklouznici, tu strukturu, tak ona se vám vyhladí, ona se vám sleje. Takže to je. Na tomhle tam vlastně není vůbec nic, jako... No, tlačím strukturu, ať jsem měl přivě, ale... To je úplně, to jako problém není. Zimní vzorek. Potřeba to chleba. Používá se to hlavně na sníh, který je hodně mokrý. Ale i na čerstvě. Musí být vysoká vlhkost, aspoň 70%. A pak to funguje úplně skvěle. V podstatě už se bez toho neobejdete. Protože jakmile to jeden má, tak mu to hrozně jede. Tomu se musí chvíli. Jo, ono jde to použít třeba jenom na HF-ko. Ale samozřejmě zase to, jak dlouho to bude fungovat, otázka. Takže třeba na dětské závody, když se pojede nějaký krátký závod, tak možná je daleko lepší nedávat prášek a dát jenom tohleto, když tomu bude podmínka. No, protože ta aplikace je daleko snazší. Ono ve finále to vydrží na o dost díl než prášek, takže třeba na dětské závody si myslím, že to je fajn. A jak dlouho to vydrží? Kolik kilometrů? No to ještě jako 20 kilometrů to vydrží, ale jediné, co si ještě nejsme jistí, jak to funguje třeba na dálkových vězích. Jakoby co to s tou lyží udělá třeba po 30 kilometrech. Jestli se třeba nezačne víc špinit nebo tak, jo. To ještě, teď je to vyzkoušený na svěkácích, na těch klasických tratích 5, 10, 15, že jo, ale
na těch laufech ještě si tím úplně nejsme jistý, takže to je třeba jako na laufech se používají jiné struktury, že jo. Třeba Standa nepoužívá V-čkový struktury, on používá jenom rovné struktury, protože se mu méně špiněj. Což je taky docela zajímavé. No a to je zjistit, tak, plekuje se to vlastně jenom takhle po třetinách. Hnedka se to rozetře. Tam to jde takhle zbytečně moc. Tak, ona ta skluznice potom zůstane taková šeredně zamaštěná, taková jako šflekatá, šmouhatá. Ale je to dobře. Tohleto princip toho HVCčka, toho tekutýho topingu je takovej, že se vám vlastně rozleje dovnitř té struktury. Takže když máte potom ten vlhký sníh plný vody, tak on vám daleko s nás vyžene tu kuličku vody takhle z té struktury, která vypadá takhle. To je takovýhle nějaký zářez. A občas se vám kulička vody dostane na dno. A tenhle ten topping pomůže tomu, že se ta kulička vody vykutálí pryč. A opravdu to je to hodně znát. A už se s tím nic nedělá. No, takže ta liže, ano, je takováhle šmouhatá, ale už se dál nekartáčuje. Protože tím byste zase potrhali tu vrstu. Takže nekartáčovat, to je všechno. Už se jenom deližovat. Studený sněhy. Co by dřív třeba? No jako pořád jsou ty turbo, ještě alternativa tohohle toho je rocket spray, což třeba pro ty dětský závody taky perfektní. A aplikuje se to ale pozor, jo, aplikuje se to stejně, jako tohleto teď už. Sice je to ve spray, ale ten rocket spray nedávejte, nekorkujte. Naneste to na filcový korek a nastříkejte na filcový korek ten rocket spray a jenom se dostáhne po skluznici a pak už se zase nekartáčuje. No, je to trochu nová věc, na kterou vlastně v souvislosti s tím rocket sprayem přišli loni, když se dělalo to HVCčko. Rocket spray nebo vůbec ty likvidy je lepší jenom nanést, nebo ten rocket spray tohle je lepší jenom nanést a nekartáčovat. Ono to prostě to líp pracuje. No. Když budete dresím takhle, tak si snáš ty hrany obrousíte. Děláte si z toho prostě kuličku. Když budete trestně takhle, tak se tomu vyvarujete, ale zase tam ten vosk trochu mým drží. No, tak přece už je to příčina, jak drží líp. Takže jo, takže to zdesíme. Tady nemám přece vyměřenou. Pokud bych používal teda, pokud bych pracoval s tuhejma loskama, tak si můžu udělat jednu vrstu dožehlit na nějakých je ideální, na co nejméně. Tyhle ty závodní dělečky umějí 80 stupňů, tak na 100 je to chud dobrý. Jednu vrstu zažehlím, druhý potom vrstvím. Jenom se, teda je docela fajn, když už teda já to udělám komplet, když už budete nanášet ty tuhý vosky, je potřeba to nanášet v tenkých vrstvách. Já mám třeba 8 vrstev, ale tenkých, jo. On neví, to, že se dají 3 silné vrstvy, tím se nic moc neřeší. Navíc se postupuje tak, že vlastně plníte tu kapsu, která je vytvořená. Jo, vy nemažete, když už se budeme mluvit takovou závodně mazání. Já se to třeba, když jdu ležovat, tak protože jsem takový turista, tak to udělám normálně, ale když bych mazal někomu, kdo umí ležovat a kdo si to chce užít, tak se nanese vždycky ta základní první vrstva dlouhá, v celé délce té odrazové té zóny a potom se ty další vrstvy se zkracují. Takže se potom plní opravdu jenom ta kapsa, kde vy máte při odrazu maximum váhy.
a vy už potom nepotřebujete, ono vás to jako, no, je to neefektivní, no, ono vás to trochu brzdí, když máte na všechno všude stejně, protože ta komora je tvarovaná, když to vezmu teda opačně, že jo, takhle je tvarovaná takhle, spíš dopředu. Takže vy se snažíte si to nejvíc vybudovat takhle tady pod tím vázáním. A na každá lehce to má trochu jiný. To se potom třeba proměřuje, že jo, nebo nároďák se to proměřuje, tak aby se opravdu našel tu kapsu dál. Každopádně... V tenoučkých vrstvách, tak je toho, té tenké vrstvy dosáhnete líp, tak když jsem to přitáhnu. Když si s tím voskem jakoby děláte to dokola, když to uděláte takhle, tak si prostě vždycky našichtíte. Jo, takže takhle jako hezky po hraně a vlastně si jakoby to obrušujete do tušky. A pak máte jistotu toho, že vždycky si dáte tak tenkou vrstvu, jak potřebujete. A pak když se korkuje, tak není vůbec potřeba tlačit. Když tlačíte, tak si ten vosk akorát vytlačujete takhle, pak máte všechny ten vosk takhle nahraná. A tam, kde ho potřebujete mít, tak ho nemáte. Proto se voskuje v několika tenkých vrstvách. No a potom to dohladíte. Díle mezi těma čističema možná, že vy z vás, co mažete víc, tak jste poznali, že ne každý čistič rozpouští stejně rychle. Tak vy třeba rozdíle mezi, nebo to mám poskoušený, jak to je rozdíl mezi třeba skivem a svixem. Vy to skivo prostě nerozpouštíte vosk tak dobře. No a benzín sice funguje, když pak nemůžete tu sklužnici vůbec drsnit. Co už máte, tak je sušenou, že to... to už z toho nic jako nesundá. No je dobrý si tam vždycky nalepit pásek, abyste se nešpouchli na to. Můžete to rozdistribuovat takhle kou. A teď jsem to u nás. A naopak, kdybyste nežete ležovat, tak byste měli tu liži mít v chladu na stejné teplotě, jaká je venku. Protože když byste přišli z buňky, že jo, skočili do liží, tak namrznete. Je vlastně moc teplej, zaboří se v něm příliš smlu a jste nahraný, můžete jít zase zpátky to celý očistit a ukaznout. Jo, tady už si můžete šáhnout, že už to krásně, jakoby, že to opravdu že to lepí a že to je docela pohodlné. Když bych mazal třeba KX65, pak dají KX35 jednu tenkou vrstvu, nechají to vymrznout a na to dají tenkou vrstvu KX65. A ty stejně jako se vrství prostě druhý vosky, tak oni vrství klistry. Když je to, že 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 je to,